Liberec poprvé ve čtvrtfinálové sérii našel recept na Spartu. Pane Augusto, za co budete svému týmu dnes nejvíce děkovat? Já myslím, že to viděli všichni, maximální nasazení od první do poslední minuty, bojovnost, chladný hlavy v těch situacích, kdy jsme je potřebovali udržet chladný a podařilo se nám střelit víc gólů než soupeř. Jsem hrozně rád, jak to mužstvo zareagovalo po včerejšku. Jak povzbuzující ve třetí třetině byly dva vynikající zákroky Petra Kváči a jak jste vnímal, jak střídačka na to reagovala? Byli neskuteční, Petr byl dneska fantastický a to... Nedá se, jestli se dá vypíchnout jeden hráč, tak je to Petr, ale samozřejmě je to zásluha celého týmu, ale Kváči byl dneska fantastický. Neutrální otázka, váš komentář k tomu, co se dělo v závěru? Já to nechtěl rozmazávat, ale je smutný, když tady no-name playeři nám tady zraňují top hráče celého českého hokeje. To je hodně smutný. Vracíte se do Prahy, tušíte, že se emoce v té sérii budou ještě stupňovat? Určitě se budou, to vidíte, co stojí na druhé straně a jsou fantastiční diváci na obou stranách a tohle je playoff, jak má být a myslím si, že Sparta se teďka trošku začala klepat. Pane Augusto, děkuji vám za rozhovor.